Chtěla bych tady všechny velmi přivítat a popřát vám příjemně strávené nedělní odpoledne. Doufám, že nám počasí vydrží, že nás to tady odsud nezažene. A dnešní svatovavřineckou neděli zahájíme mši svatou, kterou bude mít pan farář Salča. Obeznámení se svědci, kterým je zasvěcena tato kaple. O svatém Florianovi jsme teď slyšeli, že to byl učedník, narodil se nedaleko Vídně, byl římským důstojníkem a byl už křesťanem. A když propuklo pronásledování křesťanů za císaře Diokleciána kolem roku 304, tak byl popraven, protože se nechtěl zříct Krista. Protože Kristus nám nabízí nejenom, abychom dobře prožívali svůj život zde na zemi, ale abychom také i po smrti mohli žít život věčný. To není nějaká utopie, to je skutečnost. Křesťanství stojí na zmrtvýchvstalém Kristu. Aby člověk více vyprosil, tak je nutné, aby uznal svou závislost na Pánu Bohu, protože bez Božího požehnání. Dále mužáky z Moravské Nové Vsi a cymbalovou muziku Podlužácký výběr. Aspoň teda doufám. Takže vám všem přeju krásný, dobrý odpoledne, ať vám tady chutná jak víno, který tady mám vystavený, koláčky a doufám, že vás to tu bude bavit. Soutěž probíhá tím způsobem, že máme vystavený zajecký koláče po mé pravé straně na stole, kde se nám jich shromáždilo asi zhruba 15.
připravili nám jich naše maminky, manželky, doufám, že vám budou chutnat. To, co my neděláme, musíme. Upozornit, že všechny koláče byly dobré, každý byl jinačí a samozřejmě jako soutěžíci se teda jako vyznamenali doopravdy, teda účast 15 koláčů je dobrá. Jo? Všem moc krát děkujeme. Takže zúčastnila se paní Urbánková Jarmila, Klímová Zdenka, paní Gazdová, Pavlicová Alena, Prokopová Zdeňka, Čermáková Vladislava, Havlenová Jarmila, Kutálková Martina, Veselá Martina, Krčková Marie, Donalová Zdena, Zimenová Dobešová, Suská Alena, Osičková Monika, Kubová Leona. Vyhlásíme teď první cenu, nejlíp koláče chutnali. Je to číslo 11 a bylo to paní Dohnalová Zdena. Potlesk velký. Nevím, jak musím přidat cenu. Gratuluji. Asi jste měl pak dobrý. Nemusím se předat to cenu. Já jsem se spál. Tak ti blahopřeji. Taky ti blahopřeji. A teď bych poprosila všechny zúčastněné, aby postupně si přišli pro malou odměnu, protože každý byl jedinečný ten koláček, takže každý dostane nějakou odměnu. Takže paní Urbánková. Krát děkuji za účast. Klímová, paní Zazdová, nadále, pojďte. Klíma, to je nikdy. Je Kutálková, paní Veselá. Dobře, tak dej mě na kuleště. Děkuji. No teda, už mám ráda červenou. Dobře, vyšlo. Nespočítaný. Kubová Leona nám chybí. Vezme Boris.